Aloha lidi, zdraví vás Marty 10 a zdraví vás, jak jsem sliboval, zdraví vás u hry TF a samozřejmě, jak jsem říkal, tak nejsem tu sám. Zdravím Lokiho, který je zde se mnou. Nazdar. Jak si můžete všimnout, hrajem, moment, až to ukážu, jak si můžete všimnout, hrajem s Lokim proti sobě. To, aby byla sranda, takže já si myslím, co Loki, můžem se pořádně do toho vrhnout? Ohou, headshot. Já vidím komisaře sekce. Jak jsem viděl, že jsem to já. Tak bylo to celkem nápadný, to bylo jasný, jo. Ty Rexy? Ty vole, on jsem postavil centrinu ten vůl. Tak já mám jako takový lagy, že já nemůžu dát ani headshot, jo. Malu. Jako ty hraješ taky za snajpříka, jo? Já se nechci vymlouvat, ale opravdu mám dost velký lagy. Takže to nevadí. Takže, jak jsem říkal, můžete si na to zvyknout, že Loki! Že nebudeme hrát jenom Minecraft a tak jsme říkali, že budeme hrát i jako různý multiplayery a nejenom z Minecraftu, že budeme hodně točit z TFK a pak z dalších her. Ale hlavně jsem chtěl říct to, že tohle video půjde na Czech Gamers po hodně dlouhý době. No, jasně, že. Konečně jsme se sešli, nebo aspoň já s Lokim, protože ostatní jaksi... Tak to takhle, když to řeknu, na Czech Gamers vykašlali? Nechci říct, že vykašlali, ale prostě, když jsem to říkal, prostě jeden nemůže na počítač, protože to má zakázaný, druhý. To by mě zajímalo zrovna který teda. No a druhý, ten má odvařený komp, protože když nám tady u nás vyhodili proud, tak jemu to odvařilo půlku kompu, takže teď ten jeden teďko nemá komp, takže asi tak. Takže jsme jakoby dva, co můžou hrát, natáčet a... Ale počkej, který nesmí na počítač? To tady nebudem rozebírat. Nebo který? Je to Neon. Neon. Neon? To ani neznám. Znáš ho. Když s náma už natáčel. Sice je to nový člen, ale znáš ho. Jsi taky to nový člen, víš co? Headshot. Au, to se nedělá, kerešmejt. Stihl jsem to. Pardon za tohle, za takovýhle výkřiky, zvuky, co dělám, ale musí být trochu sranda, ne? To hrozně laguje, takže se mi blbě hraje. Já se nechci vymlouvat, ale fakt je to tak prostě. Tady někdo furt používá stejnou taktiku jako já. No, chytrý, sypím to dělám. Paša. Ne, já jsem to nestihl. Já jsem to nestihla. Ano, jak jsem říkal, toto video bude na Czech Gamers, ano. Je to naše jedno z prvních videí, no tak nic. Zase taková slava to nebyla. Jenom připomínám pro ty, co jste to nepostřehli v Lokově videu, nebo ve videu od Lokiho, tak je to věc a to je, že se jedná o soutěž nebo soutěž, ani tak ne, spíš jako... A říká se vlog jeho videu, když už jo? Ale to není vlog, je to taková mini soutěž, vánoční mini soutěž, že když Czech Gamers dáte odběr, tak každý odběratel... Co je? Počkej, tak. Tak já to zatím dopovím, když Loki musí pryč. Ne, spy, to se mi nelíbí.
To se mi velice... Já jsem zpět, já jsem musel jenom pustit psa, protože mám 4 psy a to dá zabrat. Tak já to dořeknu. Je to taková vánoční soutěž, když nám dáte Czech Gamers odběr, tak dostanete za to od nás od nás dárky. Já mám otázku. Ano. Bude cukrový. Cukrový, když to bude blízko, počkej, takhle, bude, ale cukrový bude, na tom jsme už domluveni, ale jedna věc, podmínka soutěže je, že napíšete, dáte nám odběr, napíšete svoji přezdívku, klidně nemusíte jméno, aby vás lidi nepoznali, a napíšete adresu, kde bydlíte, a my už to zařídíme. A jestli ne, tak nevím. Soutěž právě začíná, takže odteď můžete dávat odběry. Tak to abych dal odběr. Samozřejmě Lokiáši, pro tebe to neplatí. Cože? Ty ode mě dostaneš soukromně něco. Je. Nějaký potěšeníčko, viď? Ne, to byla sranda. To byla sranda, ne, ale jo, něco ode mě dostaneš k Vánocům. To neboj, tak jo. Headshot. Headshot. Ne, to, jo, to byl proti nám, trošku nám rašil spawn, no. Já nevím ani kde jsi, tak jako já tě nemůžu ani rašnout. No tak ne ty. Ani trefit, jako. Ne ty, ale ostatní. Myslím, že jsem tě viděl právě. Já tebe taky, když tě zabili. Ano, zabili mě. Ten tvůj kamarád vedle tebe s tou mašinou, který si dělá potěšeníčko, když nás zabíjí. No jasně, říkám, že jsem tě viděl. Já mám lagi, že jo, já toho soldiera vidím, když vyleze už vystřelenou raketou, takže ho nemůžu trefit, jako. No jasně, a mě si trefil, jsou to jenom výmluvy, kecáš. Jenom kecáš, dobrý headshot. Ty váti. Mešina. Ach jo. Mešina for wins. Pido. Chacha. Aspoň víte, jaký to je, když vás rašne pyro. On nás byl na spawnu. Já vím, no, to je nepříjemný. No, ale ještě nepříjemnější, když vám na spawnu straší ta hevina, takže jako... Takže vidíte, co jsem dostal? Menco supli, krej tyto krabice, která mi je úplně k ničemu, ale je super. Ty vole... Bazar Ranger? Jsi dostal? Ne, já myslím, že ty jsi... Aha, nevím. Já myslím, že ty jsi ty, že jsi to Bazar Ranger. Ne. Já mám základní, já jsem teď všechno ostatní rozkraftil. Tak nějak. Tak ten demoment, co nám to tady rašnul, tak to bylo docela hnusný. Promiň, Loki. Ne, to nevadí. Ano, já jsem to udělal. Ty máš rozhodberg? Promiň, Loki. Hej, jak se chodí léčit? Promiň, Loki, no. Promiň, Loki, já jsem tě viděl, nebo já vím, že jsi nahoře. Nebo já vím, že jsi dole. Já jsem nestihl zalízt na tu stěnu, kurva. Headshot v lagu, jako jo. Tak to je celkem... Pitele. To je celkem dobrý, jsem ještě neprovedla. Taky mám fakt ale celkem lag. Něco mě štípe do nohy, ano, už je to v pořádku. Mě štípe do nohy ten demoment, co tamhle chodí furt. Ty vole, přestřelka mešín. Od nás jedna mešína, od nich druhá mešína. Lítají kulový blesky a někdo nikde. Ne, já mám lag, mně se vyplo TFko. Ne, nevyplo, dobrý. Ale stáhlo se mi na plochu. Ty vole, Loki, jako říkám, že mám lagy. Myslím, že už jsi zpátky. Tak pojď, teď tě pícnu. Tak pojď. Rád bych tě pícnul. Pic ho do palice. Do bum do palice. No ale už tě... Bum do palice.
Já jsem tě viděl a bum, Bum, ty vole, jak nám to tady rošno. Dobrý skautík, naštěstí mi pomohl. Au. Tebe ještě nikdo nedominuje, to je zajímavý. To ne, no. Já jsem lepší než ty, a to jsem tady mý. Tak já jsem se potom musel odhlásit, ty jsi tady díl, že jo? No, já jsem zapomněl. Sorry, Loki, ale máš mě napol s nějakým Michaelem 12. To nevadí, ale to byla pěkná asistence celkem. Protože on ten soldier tam rozdělal a já jsem tě na headshotu a on to dodělal. Jo. Au. Kdo to byl? Aha, tak už vím, no. Ten soldier ty trochu nakonec. Au, pyro! Ne, kdo to byl? Aha. Je zajímavé, že jsem začal hořet. To taky To byl totiž medic, víš? Já jsem ho viděl, že tam jde. Jsem tě chtěl upozornit, ale tak co bych to dělal? Bum, hoda palice. Bum. Dělej protože je formátem. No, už mě někdo, už mě dominuje. Taky bych mohl dominovat toho vlka, tomu jsem dal už 3krát headshot. Ale jako v kuse, že jo, bez zabití, aby on tě zabil mi. Tak pojďte, hoši. Ne! Teď mi dal headshot von. Já nevím, kde jsi, že? Tak teď. Počkej, ty mě uvidíš, neboj. Doufám. Ty nejsi pyrožena. Zvykneš si. Tak ten medic, jako to jsem celkom viděl. Zvykneš si. Moment, tak... musím udělat ze sebou kosmetickou úpravu. Ano, už je to v pořádku. Co pak na sobě kosmetikuješ? Musel jsem si stáhnout štrupny. My tomu říkáme štrupny na fotbale, ale protože jsem si... Prostě takový ty dlouhý, to se používají, takový ty dlouhý ponožky, co se používají na chrániče, ano, přesně tak. Co to bylo, odkaď? Já? Úplně nahoře, co? Já? Biač? Ej, Hevina. Ale vitaj! Hevinka. Heavy máme medica se soldierem. Já tam medic se soldierem. Nám jde na spam soldier. Medic se soldierem. No, ještě ke všemu. Tož pojďte, hoši. Ale vím si, že nemá nekonečnou nábojů, že jo, to je blbý. Já no, a nemůžeš se vyléčit u nás. Už tě vidím, Marty. Bez sod. Víš, ano, jedna připomínka. A to nejen k tobě, Loki, i k ostatním. V Minecraftu jsem Marty 10. Říkej mi i teď Marty, ale jenom v TF-ku se jmenuji komisař Sex. Ano, je to tak. S-E-X. S-E-X. Komisař Sex. No jo, to našel v lavici, když jsme měli dělat, že jo? Ne. Jo. Neřeš. Řeším. Nebo Zemák? To nevím. Ano, já vám řeknu, jak jsem k této přezdívce přišel. K této přezdívce jsem přišel tak, že když jsme byli ve škole v lavici v dějáku, tak jsem tam našel papírek a tam bylo napsáno komisař Sex. No, tak jsem se toho chytil a pojmenoval jsem se ze srandy komisař Sex. A Loki, to nebylo no, když mě zabil 2krát a už dominuje, no 3krát možná, a už mě dominuješ, jo. A vlastně od té doby na TF-ku používám... Bacha, mám tam medic s někým. Myslím, že s medicem to... Ty s Demomanem, nemohl to říct o 5 vteřin dřív, možná o 2. Neřeš, to je dobrý. To je hlavní, ne? To je dobrý, tak proč nám to vůbec říkáš? Protože pak jsem naštvaný. Já mám 32, teď jsem ti celkem, Pyro tady, to bylo za rašistu tohle,
Ty jeden rašisto, ty moc očí. Když vím, že Rush nepíše, ale tak pro některé, aby to pochopili, víte co? Znáte? Já nevím, co to je Rush, takže to je jedno. To nevím. Ale víš, Koukám, že někdo, nevím, koukám, že na to někdo vzal Heavinu. Tvrdou sílu Heavy, no konečně. Omlouvám se, teď to bylo slyšet. Neprď. To bylo říhnutí. No tak jako určitě je to spolu. To bylo říhnutí, hochu. Ale ty jsi inženýr. No jasně jsem, no, úplně nejvíc. No ty, no, já tě viděl, jak jsi běžel s tou centrinou rychle. Hej, ty jsi sniper furt? Já už to vidím. Ne, vole. Hoříš, hochu, hoříš. Ano, přesně tak jsem pyro. A jdu tě rašnout Loki s pyrem. Tak jako ten medic to vůbec není nubský, že jo? Není, to je skvělé na co jsem. Aha. Nějaký pěkný headshot. Tak pojď, vylez Loki. Ty jsi byl dole, co? Ne, já jsem furt dole. Ale dobře, tak snipera bylo dost. Vezmem si scouta. Ne, ok, tak si vem scouta. Já to zase to vůbec neumím, ale totiž. To nevadí. Vem si toho scouta a vylez ven. Na 3. 1, 2, 3, oba dva vylezem ven. Já jsem venku už. Hej, co to je? Mně se nechce otevřít garáž. Co to bylo? Jenom si Marty s tím, že jo? S tím pěrem to nebylo nubský Marty. Ale bylo to pěkný. Nebylo. Ale jo, bylo. Já mám lagy, takže vlastně to, co já zabiju, nebo ty, co já zabiju, tak je to celkem skillovina, protože zabijím v lagu. Vždycky. A bum ho do palice, škoda vedle. Tak se zastav. Já už jdu naproti. Bum ho do palice. Tak i pojď, jeden rašista. Bum ho do palice. Ty vole, au, moje hlava. To bolelo. Ty ti dal bonk, jo? Jo. A zabil jsem tě, nevíš? Ne, nezabil, ale ubral jsi mi docela dost, ubral jsi mi 45 životů. Hlava šut vedle. Bum ho do palice! Vlk dominuje, jo, nedominuje mě, to má tak jediný štěstí. Ach jo. Mám rád tvůj sekáček. Celkem seký, takže je to takové... Bum ho do palice! Jo, tak to jsem viděl, to bylo celkem pěkný. Bum ho! Ne, bum ho, vedle. Bum ho, au. Dám ti možnost se vyléčit. Bum ho, ne, já nejsem noobka jako ty. Bum ho! Au, co to bylo? Jako já se ti ještě jsem ti dal bum ho do palice. Ale já tě nezabil. No ne, ale nějaký krevenko. Bacha, máte tam toho demomena, musíš to ještě nevíc. Ty vole, nemohl to říct o 5 minut dřív. Teda o 5 minut, o 5 vteřin. Já jsem se vstipnul už teď, víš, ale to bude ti... Ty ladin. Au. Moje hlava. Teda hlava, moje tělo, to bolelo. Já už jsem taky zblbej. Musím se uklidnit. Jsem zblblý. Uklidni se, Marty. Buď v klidu. A neměj strach. Já nevěděl, že máš razorback. Já nemám razorback. Teda vlastně jo, mám, no. Bum ho do palice. Ale já měl teďka opravdu lak, jako bez výmluvy. Kecáš, nubko. Tak teď si na tebe vezmu tu nejlepší zbraň za snipera. No jasný, úplně nejvíc. Pardon, někdo mi píše na Skypeu. Já jsem zapomněl se dát nerušit. O bože, jak já jsem to tupý. Hoch. Jau. Jsem tupý. Jsem tumpach. Bum ho do palice. Bum ho do palice.
Nemohl si vystřelit o 2 vteřiny později. Moment. Ne, tak já se podívám, kdo mi píše a už se dám nerušit. Kdo mi zase píše? Bože. Tak, nerušit. Ano. Hurá. A můžeme se vrátit konečně do hry TF. Pokračovat hře, já už jsem se tím málem chtěla odpojit. Ano, právě mě někdo zabil, ale to mě ani až tak nepřekvapuje. A rašli nám spawn. Spirem tady sedí, stojí na spawnu. Ty vole. No, tak když mi to nejde, tak si vezmu spahe. Chcípni. Jinak Marty, když je to ten a vlastně naše společné video, tak by bylo dobré zmínit, jaká je tvá nejpostavička. To mě celkem zajímalo. Jaká nejpostavička v čem? V Tevku. To jste asi mohli poznat. Moje nejoblíbenější postava je samozřejmě sniper. Marty, pojď do toho předposledního patra a zamáváme si, jo. Když máš sniperku v ruce a zmáčkneš Gčko, jo. Ne, já to asi nevím, tyhle. A zamáváme si? Jo, můžeme. Rašli vám spolu vinou. Pojď úplně na to, pojď úplně do posledního patra. Úplně nahoru, úplně nahoru. Už tam jsem, ale... No, mě zabili cestou. Ten vlk je hrozný. Ten vlk je hrozný, to mělo 2 významy. To znělo dvojsmyslně. To nepochopil. No, hevina. Jak mě... No, když tak jsem chtěl spájen. Já ti to řeknu. Ten vlk je nepříjemný. Jeden důvod, ten první z těch 2 smyslů je ta postava, co se tak jmenuje, ten chlápek, a druhá možnost, druhá z těch variant, nebo jakoby z těch možností, jak jsem to říkal, bože. Dvojsmyslů. Ten druhý smysl je, že máš vlka jako opruzeninu, pupínky. Bum ho do palice. Ty nubkou. Tak jdem nahoru, až nám tady přestanou rašovat, až vám ty... bum ho do palice, až vám ty vaše nubky přestanou, až vám ty vaše nubky přestanou Jen to rašovat spawns. Hej, tak pojď nahoru a nekiluj. A tak jako kdyby šel nahoru rovnou. Já dostal Jack. Tak to je skillovský, já si zahrál asi za inženýra potom. Někdo měl Pozdě. No. Ti zase zabili, jo? Ano, ale já se musím nějak dostat nahoru. Pardon. To byly kosmetické úpravy. Normálně to? To byly kosmetické úpravy mého hlasu. Už nám zase rašou spawn s hevinou. Řekně těm vašem nubkám, ať toho nechaj. Tak jo, vezmu si klásu na něj. Pořád. Jo, vezmu si klásu tomu odpovídající. Ano. To znamená, že si vezmu toto. Dobře jsem ho. Som skiller. Som sapon stil. Dobře já. Nějaký ticho. Musíme se soustředit. Au, já jako to klasu ty nube. No to nebyl ty. Sorry. Co je lepší, Cozy Camper nebo Razorback? Razorback, podle mě teda. Když máš Cozy Camper, tak ti že jo, tak ti to doplňuje v životy. Sice málo, ale doplňuje, viď? No, když máš Razorback, tak ti to zase chrání. No moc ne, a když jsem měl Razorback a dal mi backstep spy, tak ništ mošt. No právě, že ti to před tím backstepem bude chránit. Mně ne. Jo, on ti dá backstep a pak rychle znova backstep, jenže on ti to křachne a ty si musíš dát pozor, že jo, jestli ti to křachne.
No teďka udělal hrozně dementní věc. Ty vole, ty jsi šel za Soldiera. Já taky. Aha, ty jsi byl ty s tím, ty máš Black Box? Ano. Proč ho vzala? Tam dropnul. Furt něco dropuje ještě. Ale někdy nedropnu žádnou snajperku, já dropuju dobrý věci. Úplně na všechny klasy, ale na tu moji nejoblíbenější prostě nic. Zákon schválnosti. Právě proto si to musíš vykraftit, že jo? Říkám zákon schválnosti. Podle mě už natáčíme celkem dlouho. Jo, tak já si myslím, že to můžeme ukončit. Doufám, že se vám toto video líbilo. Nezapomeňte dát like, nezapomeňte soutěž, kterou ještě teďka zopakuju. Je to vánoční soutěž od Czech Gamers. A to je ta, že když nám dáte odběr, bude děkovačka a pošleme vám dárky. Podmínky soutěže jsou... Na webu. Ano, do komentářů k jakémukoliv videu na Czech Gamers napište tam, kde bydlíte, adresu a napište svoji přezdívku nebo jméno, takže já si myslím, že to můžeme ukončit. A pojď ven, jak chcete samozřejmě, pojď ty nubko, dobrý hlava shot. Takže to je k té soutěži, hraje se o skvělé ceny. No to nevím, no. Se, ale jo, jsou to dobrý ceny. Tak jako určitě. Ale jo. Ty jsi, viděl jsi je ty vůbec? Viděl jsi je? Jo, myslíš třeba to triko od Vietnamců, jo? To jsem měl taky. To není triko od Vietnamců. Tohle bylo noobský. Ale prdlajs. Bylo. Takže jenom jedna věc. Ještě k té soutěži. Když samozřejmě platí to pro všechny, ale kdo je fotbalista a má rád fotbal, tak napište týká se to té soutěže, jo. Pokud jeden z našich normálně pro fotbalisty, který chtějí fotbalový míč od nás, tak Tak to napíšu do komentářů, mám rád fotbal. Napište do komentářů mám rád fotbal a dejte nám odběr, napište svoji adresu, jméno a my to doručíme. Jinak zbytek, co nechce fotbalový míč, tak si řekněte, nebo prostě dejte odběr a tak a my vám už doručíme zbytek. Ano, hraje se o skvělé ceny, takže to je tak k vánoční soutěži od Czech Gamers, ano, něco jsem dropnul. Za co to je, nebo co to je? Za toho blbce, za toho demomena. A co to je? Tohle? Jak to vypadá? Bota a s dřevěnou nohou. Jo, to je co dobrý. Takže jo, takže aloha, mějte se fanfár, to bych kopíroval toho Jokera. Pojď si zamávat aspoň, pojď si zamávat. No teď jo. Mějte se hezky, užívejte si, mějte rádi Havaj jako já, aloha. Ano, až tohle frajera jak mě může dominovat, když mě zabije. Tak já půjdu k tobě do týmu, aby jsme to... Tak pojď. Už seš tu tady. Jo. Seš, pojď, tak na 3, pojď. 1, 2, 3. Takže jo, takže mějte se hezky, užívejte si, aloha, Loki, jestli chceš pozdravit. Ajňoj. Určitě. Ne, to není můj pozdrav, to není můj pozdrav. Můj pozdrav je ahoj já. Zúčastněte se soutěže, už to znamená připomínat nebudu, říkal jsem to znova a nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo a... Ještě než skončíš, ty jsi jak naše učitelka Pechová, taky všechno říká jenom za to. Ano, co jsi chtěl? No právě, že tohle. Takže... Aloha.